Rok 2015 byl u plochodrážního jezdce Matěje Kůse poznamenaný zraněním ke konci sezóny a nevydařenými závody mistrovství světa a Evropy. Především následná rekonvalescence ovlivnila výsledky v loňském roce a i přesto dokázal celkově obhájit bronzovou příčku. Tak zranění 2.15 ovlivnilo loňskou sezonu hodně, neměl jsem pořádně na to čas se připravit, nebyl jsem na tom fyzicky nejlíp, takže loňskou sezonu to na tom startu trošku poznamenalo, ale ten konec jsem měl výborný a podařilo se mi to odvrátit z hůru nohama, takže jsem za to byl hrozně rád a o to víc jsem využil ten čas na přípravu letošní sezonu. Každopádně, kdybyste mohl zmínit, vůbec sumarizovat právě tu loňskou sezonu, loňské závody, loňskou snahu a i ten zisk toho třetího místa nakonec. Bylo to hodně velkým úsilím opravdu i v té Anglii, i tady v Čechách. Loni se mi podařilo statisticky ukončit sezonu jako nejlepší v anglické lize a třetí místo nakonec na českém mistráku po tom celém průběhu, jaký byl, tak jsem to obejmul. Vzal jsem to všema rukama a nakonec to bylo skvělé místo. Které závody byly nejsložitější nebo vůbec jak ta sezóna byla složitá právě v rámci toho, že jste nastoupil se zraněním a ne s tak dobrou přípravou? Závod byl těžký úplně každý, abych byl upřímný, jo, ale těžká byla úplně... Nejtěžší bylo ten začátek té sezóny, kdy se nebyl úplně ready fit zdravotně a v první závodě mě v Anglii vypadlo rameno, ale až někdy do června jsem se léčil, od toho června jsem ho začal pořádně závodit, takže určitě to bylo poznamený, ale odjel jsem tu sezónu skvěle. Jste tady zmínil právě loňské třetí místo, za které jste neskutečně vděčný, ale kdybyste mohl říct, proč jste za něj vlastně vděčný, protože všichni to vnímáme tak, že nejste ten mistr, že jo? No samozřejmě jo, ale za normálních okolností se třetím místem bych moc spokojený nebyl, protože mám rád jít vždycky o ty stupinky vejš a doufám to, že by ten titul se mi dřeba ještě někdy vrátil, ale potom, jaký průběh to mistrovství republiky pro mě loni vůbec mělo, že jsem před posledním závodem stahoval ztrátu z šestého místa a skončil ještě třetí, proto se ho vážím a proto je pro mě tak cenný. Přejdeme na letošní sezónu. Jaká byla příprava právě na tu letošní sezónu? Prošel jste mnoha změnami? Změny byly obrovský, všechno se změnilo 180 stupňů, jak po technické stránce, tak fyzické a podařilo se mi během té zimy uspořádat si docela ten tým a uspořádat si věci. Připravili jsme výborné motorky a měl jsem čas pořádně trénovat. Nezabýval jsem se žádnýma zdravotníma problémama, nic mě neeliminovalo, mohl jsem prostě do toho dát úplný maximum. Každopádně, Matěj, vy jste ten začátek té sezóny trochu uspíšil v rámci té přípravy, v rámci přípravy právě motorek. Přesně tak, nechtěl jsem čekat až do poslední chvíle, jak na to čekají všichni. My jsme ty motorky udělali hned po skončení té sezony loňský, abych si nechal ty Vánoce trošku s rodinou, aby potom ten čas uteče hrozně rychle, než se po Vánoci člověk rozkouká. Většinu věcí jsme měli už prostě do konce roku hotovou a po novém roce už jsme dodělávali maličkosti a opravdu jsme byli 2-3 měsíce prostě napřed s normální prací nebo za normálních okolností, kdyby jsme normálně byli sezony předtím. Případně, co všechno se změnilo? Co zůstalo z té původní a hlavně, jaká je teď ta nová? Nezůstalo tam skoro vůbec nic. Celý jsme to předělali a jestli to bude rychlejší, to uvidíme, až nám sezona začne. Zítra odjíždíme do Itálie už trénovat, takže zítra už budu vědět, ve čtvrtek už budu vědět, jak ty motorky na tom jsou a jak jsem já rychleji, v jaký já jsem pohodě a v jaký pohodě jsou motorky. Kdo v tuhle tu chvíli ladí motory? V současné době mi 4 motory přes zimu připravil Brian Karge, dánský ladič, který jsem začal znovu s ním pracovat loni a osvědčilo se nám to a pokročujeme v tom dál. Přesně jsem se chtěla zeptat právě, proč ses k němu vrátil? Vrátil jsem se k němu, protože to bylo dobrý znamení na časování. Nám to fungovalo už v minulosti. A vezmeme z většinu výsledků, co jsem v minulosti odjel, bylo na jeho motorech, pak jsme spolupráci ukončili, protože pro mě byl logisticky hrozně z ruky, je prostě daleko, je v Dánsku a i to bylo finančně docela drahý a musel jsem na chvíli naši spolupráci ukončit, ale letos jsme ji, loni jsme ji obnovili zpátky a mě to prostě s ním funguje. Technickou stránku jsme vyřešili, ale pojďme se teď podívat na tu tvoji, na tu zdravotní. Ty jakožto jezdec právě ploché dráhy musíš být lehkej. Nejsi malej, ale přece jenom musíš být lehkej. Takže jak probíhala ta fyzická příprava? Fyzická příprava
probíhalo úplně jinak než roky předtím. Podařilo se mi během té zimy schodit 4 kila a tím, že jsem vyšší než normální prochodrážnici, tak o to musím být ještě lehčí. Takže prostě cíl byl toho, abych byl co nejvíc hubený, ale co nejvíc silný, abych zase nebyl úplně jakoby bez síly. Takže jakoby trénovali jsme celou zimu podle určitého plánu, našeho plánu, a jak se budu cítit na motorce, to opravdu budu vidět pozítří. Doplňkový sport probíhal nějaký, nebo jenom čistě posilovna a tréninky v rámci svalu opravdu? Doplňkový sporty, tak já jsem celkově založený sportovně, takže já prostě ta zimní příprava nebylo jenom zvedat váhy ve fitku, to jsem skoro vůbec jakoby nedělal, ale pro mě je to všechno je to takový koníček, a ať to byl crossfit, ať to bylo veslování, ať to bylo squash, ať to bylo cokoliv jiného, prostě já to beru jako součást té přípravy a mě to baví a beru to jako koníčka. Sezóna 2017, přece jenom nepodepsaná smlouva s Anglií, ty jsi sám zmínil, že Anglii miluješ, takže vůbec jak to vnímáš a proč se nepodepsala? Tak pro mě Anglie je neodmyslitelná část prostě mýho závodění a tak tomu bude. To, že teďka nemám podepsanou smlouvu, jsem to opravdu bral jako ideální situace, abych měl čas na ty tréninky na začátku sezóny a nikam nechvátal zleva doprava, nezávodil už někdy od půlky března. Takže teď mi to vyhovuje. Samozřejmě se tam chci vrátit co nejdřív, to bude možný. Každopádně dobrá sezóna loňská mě poznamenala, abych si našel angažmá letos, protože snížili bodový average na tým a mám moc vysoký. Takže, ale i přesto jsem v kontaktu s těma promotérama do konce dubna, začátkem května. Věřím tomu, že tam budu mít zpátky místo. Které smlouvy všechny jsou podepsány, kde tě diváci můžou vidět startovat? Zatím to bude tady v Čechách a v Polsku za polský Gniezno. Jsi sám zmínil, že v Polsku už si další dobu nestartoval a přece jenom právě pro Polsko je plochá dráha a sport na ní sportem číslo jedna. Jak to vnímáš ty? Tak já to vnímám úplně stejně. Tak, jak jsi řekla, já jsem dlouho v Polsku nezávodil a nebylo to tak nějak pro mě prioritní. Vlastně priorita číslo jedna byla pro mě ta Anglie, ale stejně tak jako to, že nevyšlo to anglický angažmá, beru to jako znamení, že ideální čas se do toho Polska vrátit a jsem na to, musím říct, technicky připravený, a to si myslím, že byl důvod, proč jsem se tam nehrnul v roky předtím, protože jsem byl v Anglii a nějak tak technicky se nebyl zabezpečený na to, abych zvládal vesměs objíždět tři nebo čtyři ligy s mojím zázemím, takže beru to jako znamení toho, že nastal znova ten ideální čas. Teď se jenom vyřešili jsme Anglii, dostali jsme se přes Polsko zpátky k České republice, takže co Česká republika a mistrovství? Samozřejmě mistrovství České republiky jedu na titul, to každý ví, každý, kdo mi zná. Samozřejmě je tam Vince Milík, který nasadil neskutečně vysoký level, to je až prostě světová úroveň. Bude to opravdu těžký s ním, ale já se s ním budu snažit co nejvíc držet krok. První ostrý závod Back in Town v polském městě Hvězdno, který se uskuteční 1. dubna, bude pro plochodrážníka Matěje Kůse takzvaným otvírákem letošní sezóny. S novými stroji a novou energií.